Lucas, you'll pay for this. Popravdě, přesně netuším, co japonští výváři z Capcomu zamýšleli, když zmiňovali, že dodatečného DLCčka Not a Hero se dočkáme na jaře, ale rozhodně jsem nečekal, že nám na obrazovkách našich monitorů přistane v prosinci, když venku za oknama nám padá ten bílej bordel, když řidiči se smekají na rozsolených vozovkách a když Ježíšek pro všechny z nás připravuje pěknou várku uhlí pod stromeček. Každopádně, ačkoliv už jsem sám nedoufal, tak jsme se dočkali. A nejenom jednou DLCčka, ale rovnou dvou najednou. Ono, abych teda je trošku obhájil, abych si z nich jenom neutahoval, tak důvod, proč právě tohle DLCčko Not a Hero s Chrisem Redfieldem se zpozdilo, je právě kvůli tomu, že ten ohlas na Resident Evil 7 byl i pro vývojáře nečekaný a tak se rozhodli do toho kousku obsahu investovat o něco víc času, aby byl co nejlepší a právě proto ho odložili z jara, teďka na prosinec. Ale je to právě s tím přidaným bonusem, že rovnou dostaneme i poslední příběhový DLCčko. Začneme teda s Not a Hero a potom se mrkneme na konec Zoe. Zoe? Oni to jsou vidláci, takže mají poměrně zajímavý přízvuk. Myslím, že říkali Zoe. Bando, čekal jsem na to dlouho. Sám nemůžu věřit, že jsem se dočkal. Plánuju udělat překlad, tak jako jsem dělal pro původní sérii, ať si vy neangličtináři můžete tuhle sérii užít. A já myslím, že si užiju jí s váma. Budu překvapený, pokud to bude delší záležitost. Takhle, budu absolutně v úžasu, pokud tohle DLCčko bude delší než hodinu a půl, pokud bude delší než dvě hodiny. Takže nečekal bych nic většího, ale doufám, že sice bude krátký, ale za to sladký. Pojďme se na to vrhnout bez dalších keců. Heleme se, koukám, že těch kolik, ježíš, 7 dodatečných měsíců za to stálo, protože jsme dostali úplně nový herní menu. Dobře, člověče, vypadám jako zbabilec, já jsem Chris, zatracený Redfield, volme tu normální variantu. Is it ready? Can we begin? Chyběl z něj Lukasy. Help it, man. We've got work to do. Takže pokud chápu, tak se to odehrává právě přesně po Resident Evil 7, takže navazujeme. Chris, did we lose him? No. Ethan Winters has been secured. He's alive and well considering. Lucas Baker? Right now, he's our only link to the connections. He's next on my list. No tak jo. No tak jo. Cool. All right, I'm in the mine. Signal strong. You're coming through loud and clear, Chris. We didn't get much from the first unit before we lost contact, but apparently Lucas turned the mine into his own personal hideout. How many men did we lose? 3 of our best. Their last transmission was near a lab that should be just ahead. I'm going to need you to check it out. Got it. Ani nevíte, jakou absolutně neuvěřitelnou radost mám, že konečně se můžu zase vrátit k Resident Evil 7 a že to je s novým obsahem. Protože vy to sice nevíte, ale po tom, co jsem dokončil tu naši původní sérii, kterou mimochodem děkuju vám za vaši podporu u ní, protože to byla jedna z nejúspěšnějších na mém kanále, co se ohlasu týče, tak já jsem si Resident Evil 7 užil natolik. Uděláme menší pořádek, přece jenom musí být takový ten vánoční úklid. Tak já jsem si Resident Evil 7 užil natolik, že po té naší sérii jsem ho dohrál ještě při nejmenším 5krát. Takže já v téhle hře mám nahráno přes 50 hodin a prošel jsem jí, speedrunoval jsem jí, víceméně dohrál jsem jí na 100%, sebral jsem všechny ty zlatý mince, sebral jsem všechny ty panáčky, takže mě ta hra uchvátila natolik, že jsem si ji sjel zrovna několikrát a v podstatě to, že
že mám teďka tu čest si projít novým obsahem, je... je to skvělej předběžný vánoční dárek. Tak jo, briefing. Operace blížící se strach. Hele, můžeme se na to mrknout? Já si plánuju se všem dát na čas, jo? Neplánuju spěchat, protože říkám, nečekám, že to bude dlouhý obsah, ale hodlám se ho vychutnat. OK, operace blížící se strach. Primární misí je odsaď dostat Lukase Bakera. Lokace samozřejmě dál v Louisianě, v USA, na panství Bakerovic. Co se týče nebezpečí, vidíte, už taky mutuju z toho virusu ani jenom mluvit. Tak jsou tady zjevně zase ti moldit, ti špagetiáci, a potom pasti. OK. Poznámky. Vzhledem k tomu, že nemáme dostatek informací a vzhledem k tomu, kolik neznámých faktorů zde je zapojeno, tak Chris Redfield byl poslán jakožto biospecialista na biozbraně na této misi. Co se týče aktualizací ohledně této lokace, dočasné, nebo takhle čerstvé informace značí, že Lukase Baker je zalezlý kdesi v dolech poblíž Bakerovic panství. Profil Lukase Baker. Je to podezřelý společeník kriminální organizace Spojenci. Connections? Jejíž role je zatím neznámá. Drží nepostradatelné informace ohledně zmiňované organizace. Profil konekce. Spojenci jim říkejme. OK. Kriminální organizace, která produkuje biozbraně na prodej na mezinárodním černém trhu. Máme omezené informace, co se týče jejich velikosti, jejich podílu na trhu a jejich množství, co se členů týče. Jsou hlavními podezřelými, co se týče produkce a distribuování sérií biozbraní pod kódem E. E byla právě ta Evelyn a je přítomná, nebo právě tento model Evelyn byl přítomen na panství Bakerovic. Lukase Baker se zdá, že ji monitoruje a hlásí její aktivity. OK. A potom taky dopis ohledně cílu Umbrelly. To je hnedka lore do začátku, co se mně líbí. Tohle já žeru. Pro mnoho z vás je toto první mise mezi námi. A tak jsme si chtěli ujistit, že bude všem zjevné, o čem Umbrella vlastně je. Jelikož mnoho našich členů posádky pochází z neproslulého farmaceutického obra s názvem Umbrella, naším úkolem je víceméně odčinit hříchy a otřesnosti, které Umbrella kdysi způsobila. Přesně proto jsme si ji rozhodli znovu zapojit do oběhu jakožto ochranou společnost v roce 2007. Pokusíme se zastavit nejenom kohokoliv, kdo dále vyrábí biozbraně, ale také ty, které tyto úsilí podporují. Udělali jsme pořádný svinčík a teďka si ho musíme po sobě uklidit. Tím, že si zachováme jméno Umbrella, dokážeme uznat naši zodpovědnost za tento bordel a chceme, abyste si pamatovali, že nesete tuto zodpovědnost společně na každé misi. To je úžasný. A bože, takhle nadšený jsem nebyl už dlouho, no. Následně granáty, což znamená, je to teda víceúčelový ruční granát, exploze je dostatečně silná na to, aby dokázala najednou sejmout několik nepřátel. Takovýhle vymoženosti ani Ethan neměl. Dobře. Jasně. Naše nová forma lékárniček, hádám nahrazující blinky. Přece jenom tady Christian Rudopol, je o něco víc high-tech, to beru. A to je všechno. Nějaká munice do pistole, kterou mimochodem je Samurai Albert Wesker model 01, Samurai Edge. Jsem rád, že ji dostaneme i v té normální variantě, protože v Resident Evil 7 jsme tuhle krásku měli jenom úplně v poslední chvíli. A jedná se teda o zbraň, která je nadizajnovaná na eliminování biozbraní. Je to pořádný dělo a kope jako mezek. A taktická je nůž, taktická kudla. Tato rukojeť a čepel byly obzvlášť vytvořeny tak, aby seděly přesně do ruky Chrisovi. Skvělý, cool, unikátní nožík. Tak jo, miluju naprosto premisy, tohle DLCčka, tu zápletku, že právě se dozvíme, co se stalo s Lukasem, protože to byl takovej ten hlavní nevyřešený článek, co se týče původního příběhu. A celkově jsem strašně za to rád, protože já miluju Resident Evil 7, jak říkám, já jsem ji dohrál 5x jenom v tom měsíci, kdy vyšla, nebo v těch 2 měsících, kdy vyšla, já totiž přesně nevím, jestli jsme tu původní sérii dohráli ten stejný měsíc, ale jednoduše, dohrál jsem ji hodněkrát. Mimochodem, na tuhle lokaci si vzpomínám, to je z konce hry, no. A právě
byla tam ta velká, velká nevyřešená zápletka, co se stalo s Lukasem. Což je jedna věc, ale hlavně já si myslím, že jedna z kriminálních věcí, který Resident Evil 7 provedla je, že Bakerovi nedostali ani zdaleka tolik času v té hře, kolik si zasloužili. Takže to, že jednak právě dokončíme nějaký ty nevyřešený konce. Zdravíčko, příteli! A jednak, že člen Bakerovy rodiny dostane trošku víc času, si myslím, že absolutně úžasný. No, Chrissy, musím přiznat, že mlácení těchto potvor není takový jako mlácení balvanu, kdysi bejvalý tvý kariéře, ale přece jenom je to aspoň něco. Okej, nejsem si jistý, jestli mám dostatek odvahy na to, abych se pokoušel šetřit takhle munici, ale tak můžeme to zkusit. Mimochodem, pokud z mýho hlasu září nadšení, tak to je proto, že nadšený fakticky jsem. Čím blíž se blížilo, nebo takhle, čím blíž bylo vydání právě tohle DLCčka, tím natěšenější jsem byl. Jako Maliarda, když má pod stromeček dostat bionikly. Takže hlavně už jenom to, že právě i opět Bakerovic rodina je v tomhle příběhu zapojená. S dovolením. Je podle mě absolutně úžasný. A jsem rád, že popis téhle pistole nelhal, protože dělo to je teda skutečně. Co by chudák Ethan dal za takovýhle bouchačky? Tak jo, Chrissy. A pokud teda správně chápu, tak... Any idea what Lucas is up to down here? We're still analyzing the data, but it looks like he's been running experiments with an E-type butamycete. Let's hope those men haven't become a part of those experiments. Česky prosím, nebo alespoň anglicky. Ale právě z toho, co chápu, tak End of Zoe, bude navazovat přesně na tenhle příběh, takže je to takový oficiální pokračování, že to není jenom vedlejší záležitost, ale že přímo tyhle dvě obě DLCčka navazují na to, co se stalo v sedmičce, takže celkově ta premise, ta zápletka, miluju to, zatím to miluju, ale jsem hlavně rád, že můžu být zpátky. Mimochodem, Thorovo kladivo. Okej, víte co? Pokud nějak máte pojmenovat svoji brokovnici, tak tohle je poněkud vodní, si myslím. Brokovnice modelu Albert Wesker, nadizajnovaná zase na eliminaci biozbraní. Je semiautomatická a taky kope jako mezek. Já původně, když jsem viděl promo materiál, tak jsem si myslel, že to je útočná puška. Ale přece jenom, ona takováhle modernizovaná forma brokovnice asi spadá do Resident Evilu a zapadá do té série o něco líp, no. Jedna věc, která mě ale lámala hlavu, byla, že na konci hry, na konci Resident Evil 7, aby jsme se teda vrátili trošku do minulosti, tak tam se teda odhalilo, že Chris Redfield je součástí Umbrelly a že měl takový malý cameo v Resident Evil 7. Heleme se, děkuju. Mimochodem, hádám, že teda, jo, vypadá to, že granáty fungují tak asi, jak by člověk čekal. Ono, víte, co se říká, dvakrát měř, jednou řeš, tak bych se radši o jejich využití nejdřív ujistil. Ale spousta lidí byla strašně překvapená z toho, že jednak Chris je teda v Resident Evil 7, z toho, že spadá pod Umbrellu, ale hlavně z toho, že vypadá úplně jinak, že zní jinak, že se chová jinak, že má trošku jiný manerizmy, že je takový vychrtlejší. Zdravíčko, příteli. I'm getting you out of here. Leave me. It's too late. We're both walking out of here. I got news for you. What? That's not gonna happen. Oh, I wouldn't do that if I were you. Rád tě vidím, ty parchante. Now you can try and take that off all you want, but I'd advise against. My hand might slip and... Lucas! No! Oops. Rád tě vidím, ty parchante. You don't follow me, and I don't bounce your head off the ceiling. The same goes for your little soldier brains too. Adios. Muchachos. Jak myslíš, amigo? Fuck. I'm picking up airborne spores. It's the E-type mutamycete. Your mask will switch automatically to rebreather mode. Dobrý vidět. Keep an eye on your oxygen tank to be safe. Provedu. Dokonce máme nový herní prvky. Tak jo, Lukasi, ty jeden úžasný bastarde. Děcka, neberte kokain, jinak dopadnete jako tady Lukas a to není dobrý. Neberte kokain, zůstaňte ve škole.
Just be careful. Takže pokud chápu, tak kyslík se postupně doplňuje. Je tomu tak? Jo, OK, já říkám, já jednak nikam nespěchám, ale druhorák bych se radši ujistil, abych ze sebe neudělal totálního idiota. I když pokud mě sledujete nějakou dobu, tak na to už je asi trošku pozdě. Ale spousta lidí právě byla, abych se vrátil k mojí originální pointě, překvapená z toho, že Chris Redfield v tom krátkém cameo v Resident Evil 7 byl spíš jakýsi vychrtlík. Mimochodem máme v téhle hře baterku. A vznikla z toho mezi komunitou víceméně určitá konspirace, že se ve skutečnosti nejedná o Chrisa Redfielda, ale že se jedná o jakýhosi dvojníka. Nevypadá to, že bychom měli baterku, co? Dobře, jenom abych něco mlem neminul. A mně tahle konspirace vždycky přišla jako trošku zvláštní, ale ona měla určitý zázemí, protože lidi měli... tady jsme zkraftili to sérum. Ale lidi měli právě určitý ty teorie, že se nejedná o Chrisa, ale že to je jakási postava Hank, která taky právě měla určitou roli v Raccoon City sérii Resident Evil. Skvělý. Chrisy, chtěl by to vypadnout. Já si myslím. A mně tahle teorie vždycky osobně přišla trošku zvláštní, jo, protože... Já sice chápu, že na první pohled to může být podivný, že se Chris tak trošku změnil sérii od série, ale na druhou stranu, když si to tak vezmete, tak počínaje Resident Evil 7 se změnila celá ta hra, se změnila celá ta herní série. A ačkoliv je vidět, kde má kořeny, tak rozhodně ty rozdíly mezi 7 a předchozíma dílama v sérii jsou poměrně zásadní. Já jenom si dám na čas, nebojte se, času dost. Aspoň doufám, co se kyslíku týče. OK, víte co, na druhou stranu, možná doplnění nebude tak úplně na škodu. Možná to nebude tak úplně na škodu, OK. A právě mě to přišlo jako poněkud zvláštní konspirace, hlavně z toho důvodu, že jelikož se změnila celá herní série, tak nikdy jsem neviděl důvod, proč by se nemohl změnit Chris Redfield, protože očividně Resident Evil 7, ačkoliv je to trošku smyšlená fikce. Samozřejmě biozbraně, Bakerovic posedlí tím virem, tou Evelyn, tam asi to nemá úplně kořeny v realitě, ale rozhodně bylo vždycky očividný, že Resident Evil 7 se snaží být o něco uzemněnější a proto mě přišlo zvláštní, že lidi nedokázali přijmout, že se snaží být uzemněnější i Chris Redfield. Že i ten jeho charakter se snaží být trošku... OK, já jsem hledal tlačítko, víte? Že jeho charakter se snaží být trošku... nohama u země. Provedu, centrálo. Chris, we've been over this. Maybe the BSAA is convinced. If they weren't, I wouldn't be here. But working with Umbrella is gonna take some getting used to on my part. I know it must be difficult, and to tell the truth, a lot of our members have been with us since even before we reincorporated as a PMC. About all that's left now is the name. Let's just focus on the mission, and maybe we can continue this conversation when you get back, okay? Sure, whatever. Já myslím, že na kláposení bude čas ještě vy dva. Na tuhle část už ale nespomínám. Chrisy, společně vstupujeme do nového teritoria. Mimochodem, chlape. Já vím, že jsi agent té BSAA organizace a tak, jo. Ale podívej, když běháš, musíš tou pistolí kvetat jako šílenej. To nesnáším, když hry dělají. Je to samozřejmě jenom malý rejpnutí, ale jsem absolutně alergický na to, když ve hře postava běží pomalinku, ale zbraní právě, co se animace týče, tak kvedla jako kdyby běžela rychlostí Usaina Bolta. Ale to je absolutní minimální rejpavost, to o nic nejde. A hleme se! Zdravíčko, starý brachu. Ani nevíš, jak rád tě vidím. Je fajn být zpátky. Opět, čekám, že to nebude čekám, že to nebude extra nadlouho, ale užiju si to tak jako tak. To je ta mise za to, že jsem dohrál tu původní hodinu, tu demo verzi s tím dobrým koncem, že jo? Ne sice na videu, ale potom v osobním čase. Ježíši Kriste. Víte, jako co to vypadá? Jako ty malby, co byly, nebo jako ty ornamenty, co byly v tom 21 DLCčku. Nebo aspoň na jedný z těch karet na titulní obrazovce, ale nevím přesně kde, ale podobný symboly už jsem viděl někde. OK. Klasický Resident Evil 7 puclíky, co? Kde něco sebereme, něco někam nacpeme, něco se někde otevře, něco se někde stane.
Hele, na to, jak jsem čekal, že tohle bude převážně bojový DLCčko, což ono asi postupem času bude, tak zatím má převážně, nebo takhle, zatím se nebojí těch tichých momentů. Protože já se přiznám, já jsem totálně čekal, že to bude skoro jako Call of Duty, kde Chris Redfield bude jenom mlátit monstra, jako mlátil právě kdysi ty balvany. Ale ne, ne, ono to vypadá, že se jedná o právě v určitým vzoru, nebo takhle, že to jede v určitým vzoru, jako jel právě ten původní Resident Evil 7. Chrissy, podívej, jsi super tajný agent, neříkej mi, že se necháš zastavit blbou plachtou. Nenechá se zastavit biozbraňma, ale plachta je nezdolatelná překážka, to je úžasný. Mimochodem, steroidy, Vidíš, Chrissy, třeba se budeš moc vrátit do své původní podoby a rychlejší nabíjení. Jedna klíckala tady chybí, nevidím nikde ten magnum, což je škoda, ten 44-kový autokanon. Tak to vypadá, že máme náš původní, nebo takhle, že máme určitou formu rozcestníku zpátky. Což je fajn, pokud pamatujete třeba na... Hvězdná brána. Což to ty? No kruci. Ale jestli pamatujete právě na Zoenin přívoz... Přívoz? Na přívěz. Vidíte, říkám, virus neleze na mozek, už neumím ani mluvit. Tak, a na je s ním právě spojený klícky, tak mám z toho určitý dojmy. Co se podobaj. Kamaráde? Kamaráde, já se dovolím tipnout, že ty jsi měl teda sakramentsky svinský den, co? Já se dokážu tipnout, že ty jsi měl líp, co? Jo no, přesně toho se sadím, že chce slyšet. Že ještě budeme hledat zatracený klíč. Já jsem tak absolutně čekal nějakou potvoru. To víte no, jak člověk prostě těch videoher hraje hodně, tak už čeká, kde jaký triky a fíkly. Bože, já nenávidím ty vejtahy, co se můžou otevírat z každý strany. A překvapí právě člověka potom, málo co. Ale musím říct, že překvapivě detailní prostředí. Zatím to beru. Hlavně Core, když vývojáři říkali, že právě důvod pro odložení byl, že chtěli... Jsem si jistý, že to v žádném případě nebude past. Tomíku, jak tě napadlo, že by to mohla být past? Dobrá otázka, sám netuším. Ale že právě důvodem pro odložení bylo, že vývojáři do toho DLCčka chtěli vložit víc úsilí, tak jsem rád, že se to aspoň nějak projevuje. Tomíku, dobrý hod granátem. Děkuju, to jste nemuseli, ale vážím si vašeho komplimentu. Hele? Zatím jsem svůj elán a eleganci neztratil. OK. Řeknu a hnedka na to druhý náboj minu. Ale víte co? Prostě... Člověk se musí spokojit s tím, že i kdyby byl nejlepší střelec na světě, tak stejně se nejspíš najde někdo, kdo by byl lepší. Mimochodem, na to, že ta brokovnice má kopat jako mezek, ok, je docela stravitelná. Kolik vás pro boha je? Hele! Možná, jak jsem říkal, že čekám, že tohle bude bojový DLCčko, tak možná tyhle moje předzvěsti mají ještě určitý místo, co? Ok. Furt jste nepřestali být stejně hnusný, jako jste byli v původní hře. No, úžasný. Jen se svíjej, kamaráde, jen se svíjej, není ti to nic platný. Tak jo, hele Lukasi, doufám, že ti neurazí. Pokud ne, že do té tvojí pasti a do tvojich spárů právě těch tvých nástrah upadnu, takže si projdu prostředí. Mimochodem, taková věc, říká se jí munice, nebyla by teďka na škodu. No, tak jako, heleme se, tak jako nebudu si stěžovat. To je co tohle, puclík z Half-Life 2 epizody 2? Možná je součástí nějakého zařízení. Ale Chrissy, neříkají ti blesku? Dobře, dobře. Se mi líbí, jak všechno je vymodelovaný, jak všechno se je možný prohlídnout. To beru. Dokonce natahovací animace. To nebylo zase tak komplikovaný. Ale jestli mě řeknete, že ten prst, co byl tehda v tom Beginning Hour demu,
ten prstý manekýny bude potřeba použít tamhle. Tak já tu hru smažu, odinstaluju a nikdy nezapnu. Heleme se. Lukasi! To z mě neřek, že se dal na umění. Že se dal na graffiti. Já už jsem chtěl říct, jestli tady budou ty podminovaný bedny, tak budu křičet. To jako, já myslím, že v případě Lukase Bakera by mě nic nepřekvapilo, ale... Přece jenom. Zdá se mě to, nebo jsme právě sebrali nějaký neurostimulační granát? Ruční granát, který vypustí paralyzující plyn, který dokáže omráčit přilehlý nepřátelé. OK. Tyjo, kde byl tenhle arzenál, když jsme hráli za Ethana? Co Chris Redfield, ten se o sebe postará? Chris Redfield je víceméně MacGyver Resident Evilího světa, ale takový Ethan. To byl bohužel amatér, který tuhle pomoc potřeboval. Tak jako, asi to nebyl úplně amatér, asi postupem času se z něj určitý veterán stál, ale i tak. Jednoduše chudák Ethan, to je to, co se snažím říct. Chris, si dávej bacha, znáš toho Prevíta. OK. Víš co? Ty jsi mě ani trochu nechyběl. No, na druhou stranu. S dovolením. Vysoká regenerace. Cíl neovlivněn. No s dovolením. Jak cíl neovlivněn? Podívejte, pokud to jsou nějaký biochemický zbraně, tak já chápu, že můžou mít trochu tuší kořínek, jo. Ale upřímně, pokud po té besty, děkuju, pokud po té besty plivnu jeden M2 výbušný granát, ono to s ní ani nekejvne, tak upřímně to nerespektuju. Ale Chrisy, budeme muset zapojit nějaký alternativní taktiky, příteli. Tak kde seš? Kde seš, kamarádíčku? Podívej, já jsem tuhle hru dohrál pětkrát, teda ne konkrétně no to Hero. Chris, ani sám nechceš vidět! Takže snad mám aspoň určitý ty griffy, co se téhle hry týče. Chris, to absolutně nic nedělá. Řekni mi něco, co nevím! Co to je sakra ramrod? Jo, takže prostě tady nemám co pohledávat, jo? To se mě snažíte říct, jo? OK. Tak já si s dovolením vezmu ten klíč a klidně mi rád vypadnu. Jenom očkem, ještě projedu pro prostředí, jestli jsem nevynechal nějakou munici a... Ježiši Krista, podívejte, upřímně, já klidně opustím oblast. Jsem aspoň rád, že se na mě nevěší jako moje bejvalka. Že aspoň ví, kdy mě nechat bejt. OK. Mohli bysme jet, prosím, děkuju. Hele, pokud nám hra říkala na začátku, že jsme bojovali, že máme teda očekávat nějaký tyhle hnilobáky, nečekal jsem, že to budou nový varianty. A upřímně se možná ptáte, Tomíku, jak jsem mohl nečekat nový nepřátelé? A já vám na to odpovídám, dobrá otázka, sám nemám ponětí. Tak jo, příteli, neboj, už jsem tady. Ale že by se mě tahle situace, ve které se nacházíme, líbila, to se říct nedá. Já znám Lukase. Everything's all right now. That's just what he wants you to think. I'm just a bait, and you fell for it. Yep. What? Oh shit! Take the filter. I'm my mask. Hurry. But you'll die. I'm dead either way. Gratuluju, Chrisy. Jeho smrt byla úplně vníveč. Řekni mi, že můžeš vzít ten filtr. Děkuju. Praví hrdinové nenosej kápě. Redfielde, mohl bys si vzít ten blbý filtr. Nemusíš všechny momenty dramatizovat. Já jsem totiž totálně čekal, že ten filtr bude rozsekaný, protože Chris je pitomec. Já jsem totálně čekal, že smrt kolegy bude vníveč. Tak jako čekal jsem to, ale i tak to bylo poměrně morbidní.
pořád méně morbidní než rande s mojí bejvalkou, no ale dobře. Ježiš. Nemohlo by to aspoň přestat týct. Kruci písek. A víte co, já jsem si to říkal, protože od Lukase člověk může čekat kdecos. Ale tak můžete mě to mít za zlý. Hry mě naučily, že když mám klíč a že když se někde nacházejí zavřený dveře, takže ty dvě věci patří dohromady. Ok, Chrisy, prosím tě, formuluj si věty správně, jo? Zní to dvojsmyslně. Tak jo, co pak se skrývá za dveřma číslo B? Nic pěknýho! Víte co, na druhou stranu, myslím, že bude lepší se vrátit, až budeme mít nějaký noktovizor. Na druhou stranu, ono možná ty varovné hlášky existují z dobrýho důvodu. Na druhou stranu, když jsem říkal, že možná bych se nemusel chovat jako pitomec, co možná bych mohl hrát opatrně, tak by bylo fajn se toho taky držet. Co myslíš, Chrisy? Budeme se toho držet? Pochybuju, ale pokud sice můžeme. OK, Lukasi, jdu si pro tebe.